Já bych vám nyní ráda představila Veroniku Vejvodovou, muzikoložku, kurátorku a vedoucí muzea Antonína Dvořáka, která je ale také sama sborovou zpěvačkou, takže k našemu tématu má velmi blízko. A seznámí vás se sborovou tvorbou Antonína Dvořáka. Tak Verčo, předávám ti slovo. Děkuji moc. Já bych ráda krátce promluvila na téma sborová tvorba Antonína Dvořáka a budu mluvit, nejdřív udělám takový přehled té sborové tvorby, potom řeknu něco málo o premiérách dobových, o vydání, které máme a ukážu něco málo ze sbírky, která je uložená v muzeu Antonína Dvořáka jako součást Českého muzea hudby a Národního muzea. Dvořák komponoval sbory víceméně nejvíce v letech 1876 až 1878 a ta jeho sborová tvorba, dá se říct, není zas tak rozsáhlá a netvoří jako páteř té jeho tvorby. Já jsem udělala přehled, kde mi vyšlo celkem 12 skladeb, ale zahrnula jsem tam i skladby, které nejsou jenom teda pro sbor, ale jsou ještě s doprovodem orchestru. To znamená, běžně se uvádí většinou sbory a kapela, včetně skytice národních písní slovanských, které jsou vlastně s doprovodem klavíru, buď to dvouručního nebo čtyřručního. A já jsem uvedla do přehledu ještě skladby Žálm 149, což je sbor s doprovodem orchestru, a hymnu českého rolnictva, slavnostní zpěv a jako první známou skladbu poměrně, ale velmi málo provozovanou hymnus Dědicové Bílé hory. Ta sborová tvorba, jak jsem říkala, to gro té jeho činnosti Dvořákovi byl v letech, dá se říct, 1876 až 78. V roce 1877 vlastně ukončil své působení na pozici varhaníka v kostele svatého Vojtěcha. A tento rok byl, hlavně druhá polovina, byl v podstatě velmi přelomový, plný takových zvratů, nešťastných událostí a nakonec velmi šťastné, dá se říct, náhody nebo šťastného setkání v podobě seznámení se s Johannesem Brahmsem a udělení jednoho z mnoha stipendií, které ve Vídni obdržel pro nemajetné umělce a tím teda navázání kontaktů na čtvrtý Simroka nakladatele a potom dále na další nakladatele, další umělce a osobnosti, kterého vlastně jako díky nimž a díky samozřejmě těm vydáním se potom stal v podstatě velmi slavný. Takže v tomhle roce je možné a je pravděpodobné, že po odchodu od svatého Vojtěcha se nějak měl čas víc soustředit právě na ty sbory. Bohužel moc nevíme o tom, z jakých okolností většina těch sborů vznikla, ale je možné, že to bylo díky přátelství s Karlem Bendlem, který byl, tady mám na obrázku, který byl zbormistr pražského Hlaholu a byl to velmi dobrý přítel Antonína Dvořáka už vlastně za to studií. A byl to také skladatel, jehož dílo bohužel je dnes zapomenuté, dá se říct, velké míře. Takže Karel Bendel, další osobnost, která zřejmě mohla pojít Dvořáka s pražským Hlaholem, byl Josef Sek-Debrnov, který vlastně byl přítel Bedřicha Smetany, byl na Hlahol velmi silně navázán a dělal různé překlady textů a byl takový jako zároveň organizátor, který v tom Hlaholu pomáhal. Takže to byla další osobnost. Dvořákovi potom dělal překlady písní do němčiny a víme také, že zprostředkoval další skladby, které s Hlaholem souvisely. Takže já se vrátím k tomu přehledu. První z těch skladeb je teda hymnus Dědicové Bílé hory,
je to skladba, kterou se Dvořák v podstatě proslavil. Byla to premiéra jeho díla a v Praze. A bylo to opravdu, dá se říct, taky celkem zásadní pro jeho kariéru. Dále v tom seznamu máme 4 sbory, což jsou smíšené sbory a kapela, potom sborové písně pro mužské hlasy. Tak tady už je ta vazba na hlahol úplně evidentní. Taky bez doprovodu píseň Čecha, mužský sbor, bez doprovodu Kytice z českých národních písní a potom Kytice národních písní slovanských, to máme podobné názvy, tam už je doprovod klavíru. Potom je tady taková trochu zvláštnost 5 mužských sborů na texty litevských národních písní, opět mužský sbor a potom, jak už jsem říkala, ty skladby, které doprovází orchestr. Mezitím jsou ještě moravské dvojspěvy, což je Dvořákova vlastní úprava 5 z moravských dvojspěvů pro ženský sbor, taky a kapela, a potom smíšený sbor v přírodě, který v podstatě bývá asi i v dnešní době nejvíce prováděn. Podíváme se teď na premiéry, které se uskutečnily za Dvořákova života. A jak už jsem říkala, je tady velmi silná vazba na hlahol a na Karla Bendla, který vlastně premiéroval hymnu z Dědicové Bílé hory už v roce 1873, což je jako zásadní počin. Potom 4 sbory tady máme, které uvedl opět Karel Benda, ale ještě předtím zpěvácký spolek Turnov, který se později přejmenoval na spolek Dvořák. A ty byly provedeny v Turnově v roce 78 a v Praze 79. Další máme sborové písně pro mužské hlasy, opět Karel Bendl a hlahol. A další důležité jméno, která se tady objevuje, je Leoš Janáček, Dvořákův přítel a dá se říct obdivovatel. Nedá se říct, že to byl žák Antonína Dvořáka, ale určitě jakýsi mentor a Janáčka Dvořák velmi inspiroval a ovlivnil. Takže v besedě brněnské, když začal Janáček působit jako sbormistr, tak se snažil nejprve po malých krůčcích provádět teda různé české skladby, české sbory a mezi tím vlastně to byly takové tady Kytice z českých národních písní a potom 5 mužských sborů na texty litevských národních písní. Moravské dvojspěvy, tak tam proběhla premiéra na koncertě ve prospěch stavby Národního divadla v takovém komorním obsazení v roce 1880 a potom byl celý cyklus proveden teda až v roce 1952 pěveckým sdružením pražských učitelek. Další tady máme sbory v přírodě, opět hlahol a hymna českého rolnictva, taky hlahol, ale plzeňský. Slavnostní zpěv, to byla skladba, která byla v podstatě při konkrétní příležitosti, takže tam ta premiéra proběhla na Pražské konzervatoři a později zase hlahol provedl tuto skladbu v roce 1904. Mimo konzervatoř v rámci svého koncertu, ale už s novým sbormistrem Piskáčkem. Tady ještě jednou připomínám tedy Karla Bendla, sbormistra, skladatele a Leoše Janáčka, který byl sbormistr besedy brněnské v letech 1876 až 1888, kdy se s tímto spolkem nerozešel v dobrém, že tam byla jedna
taková kratší pauza v roce 1881, kdy opět Janáček vlastně se rozhádal s tím výborem a na krátkou dobu odešel, ale měl velké zásluhy a ten spolek opravdu povznesl a byl proti pořádání takových těch zábavných pořadů, chtěl opravdu provádět náročná umělecká díla. To byly později vlastně Dvořákova oratoria především, ale nejenom, například Mozartovo Requiem a další náročnější skladby. Tady vlastně bych ještě chtěla říct, že ty spolky, jak pražské, pěvecké spolky, teda pražské a i mimo pražské, hrály vlastně vůbec při vzniku těchto sborů zásadní úlohu, protože byly komponovány přímo vlastně pro ty konkrétní, jako nový český repertoár pro ty konkrétní sbory a spolky. Týká se to samozřejmě Hlaholů, Besedy brněnské, ale dalších spolků, jako byl například, se kterým měl třeba kontakty Antonín Dvořák, jako byl například Žerotín v Olomouci a Moravan v Kroměříži a samozřejmě v Plzni, Plzeňský Hlahol a další spolky, které potom vlastně prováděly náročnější skladby díky tomu, že Dvořák komponoval ta oratoria, takže tím se vlastně i pozvedla ta úroveň provozování hudby, dá se říct, na malých městech, když Brno je velké město. Když se teď podíváme na to, jakým způsobem a kdy ty sbory vycházely, tak Hymnus Dědicové Bílé hory vyšel až v době, kdy už měl Dvořák kontakty s Anglií, velmi bohatě navázané. A vyšly v nakladatelství novelo Ever and Company v roce 1885. Nové vydání státního hudebního vydavatelství 1966 v rámci souborného kritického vydání díla Antonína Dvořáka. Bohužel v rámci tohle souborného vydání nebyly vydány všechny sbory. A týká se to v podstatě všech sborů, kromě sboru Skytice národních písní slovanských, 5 mužských sborů na text litevských národních písní a žálm 149. Ještě tady máme teda v přírodě, to taky vyšlo, hymna českého rolnictva a slavnostní zpěv. Ale ty sbory vlastně, které jsou z roku vydány 1921, v hudební matici umělecké besedy, což byl zase výroční rok Antonína Dvořáka, a při té příležitosti vycházely nové edice, tak bohužel nové edice dnes nemáme a tím pádem je celkem komplikované se k těm notám dostat, protože samozřejmě nejsou na trhu a můžeme je sehnat v knihovně, což taky není vždycky úplně jednoduché. Samozřejmě taky kvalita těch edic nemusí být vždycky nejlepší. Samozřejmě se to týká většinou těch nejstarších, které byly někdy třeba vydávány ve spěchu. Takže bohužel teda pouze máme u těchto 3 sborů vydání z hudební matice z roku 1921. Ty sbory, ty vyšly u nakladatelství Emiliana Starého 1879 a potom nové vydání máme Karus Frlák 1992. Bohužel koukala jsem se na e-shop a ty sbory už nejsou k dostání. To se týká samozřejmě i těch, které vyšly v rámci souborného vydání, jehož prodej nakladatelství Suprafon převzal Berenreiter Praha a z těchto vlastně v prodeji už je jenom žálm 149. Ty ostatní, ačkoliv třeba byly vydány v 60. letech nebo v 50., tak samozřejmě během let byly vydávány různé reedice a nová vydání, takže třeba vydání z roku 66 vyšlo pak ještě, já nevím teď konkrétně, ale třeba 2x, 3x, ale bohužel už je to všechno doprodáno a nejsou dělané dotisky. Takže Berenreiter má momentálně na skladu
v prodeji, uložil 149 a potom tu Dvořákovu úpravu Moravských dvojspěvů, která vyšla vlastně před 2 lety. A to jsou jediné věci, které jsou momentálně k dostání, pokud byste si na ty chtěli koupit. Jinak ty edice souborného vydání jsou velmi dobře udělané a vlastně je škoda, že se třeba nevyrábí do tisky. Co ještě teda nevyšlo, tak je vlastně Žalm 149, který má ještě novou verzi. Ta vyšla u Simroka v roce 1888, ale už potom nevyšla v tom novém vydání. A to je vlastně už všechny ostatní sbory byly publikovány. Ještě existují kromě původních sborů, které Dvořák komponoval, existuje úprava. Ten cyklus 2 písní, 2 sborů se jmenuje 2 irské písně. Jsou to opět 2 mužské sbory z roku 1878 a vznikly na žádost Josefa Srba Debrnova, se kterým Dvořák spolupracoval na těch překladech solových písní do němčiny. Tyto sbory dosud nejsou vydány, jsou považovány za úpravu. To znamená, že Dvořák použil původní melodii, která je patrně vzatá z nějaké sbírky irských lidových písní, ačkoliv ta jedna je považována za lidovou a ta druhá za vlastně umělou, která lidověla posléze. Rukopis písně Návštěva máme v muzeu Antonína Dvořáka a opis písně Drahý Konor, tak to máme taky ve sbírce a tu právě vidíte na obrazovce. Nejedná se teda o Dvořákův původní rukopis, ale o opis této písně, tohoto sboru. Co se týče sborů z oper, tak není mnoho sborů, které se nějakým způsobem samostatně provádí, ale určitě všichni budou znát svatební sbor z Rusalky, Květiny bílé po cestě, z druhého jednání. A ten přímo rukopis můžete vidět na obrázku. Je to začátek sboru Květiny bílé po cestě, Dvořákova finální rukopisná partitura. A nachází se tam poznámky tužkou, které si Dvořák pořídil během zkoušek na tuto operu v Národním divadle. S operou vlastně dirigoval Karel Kovařovic a Dvořák zkoušky navštěvoval. A tady si zrovna poznamenal, že tohle ta změna tou tužkou otazník a jestli by se měla teda zaznamenat do divadelní partitury, to znamená do provozovací partitury, která je uložena stále ještě v archivu Národního divadla a jedná se o změnu tempa z allegretto na allegretto gracioso. Tak to je jenom taková zajímavost z rukopisu. Ten druhý sbor, který se ještě, dá se říct, občas objevuje na repertoáru, je sbor Jakobína Zdráv buď o Pane náš třetího jednání. Nicméně opravdu těch sborů operních není tolik jako třeba sborů z Bedřicha Smetany nebo jiných zahraničních skladatelů. A je to také tím, že ty Dvořákovy opery, ačkoliv jich počítáme 11, tak se v podstatě jich hraje velmi málo. Teď bych ještě něco krátce řekla o textech, podle kterých jsou ty sbory komponovány. Jednak teda v těch sborech nacházíme texty českých a moravských lidových písní. Konkrétně, nebo pravděpodobně, Dvořák pracoval se sbírkou Kytice z národních písní slovenských. Tady je teda obrázek jedné té stránky z tisku z roku 1874. A potom samozřejmě víme, že pracoval
To je už doloženo s moravským, se sbírkou Františka Susila Moravské národní písně s nápěvy do textů vraděnými. Tam jsou vlastně dva texty, ve cyklu 4 sbory a sborové písně pro mužské hlasy. Samozřejmě moravské dvojzběry jsou podle Sušila. Ty litevské sbory jsou podle překladu Čelakovského a byly komponovány pro slovanský zpěvácký spolek ve Vídni, ale ten nakonec se ty sbory nepremiéroval. Pak samozřejmě nacházíme další texty českých básníků. Na obrázku můžete vidět rukopis slavnostního zpěvu z pera Jaroslava Vrchlického, který se taky dochoval ve sbírce Muzea Antonína Dvořáka. Takže slavnostní zpěv napsal Jaroslav Vrchlický, potom tady máme hymnu českého rolnictva z pera Karla Pipicha, což byl právník a zároveň autor libret s Chrudimi. Adolf Hejduk 4 sbory, pouze 2 texty, ty další 2 byly lidové a z cyklu sborové písně pro mužské hlasy taky jenom 2 texty, ty další 2 si Dvořák vybral zase z té sbírky lidových písní. A Vítězslav Hálek je autorem hymnu Dědicové Bílé hory a potom textu V přírodě. Většina těch rukopisů k těm sborům se nachází v Národním muzeu Antonína Dvořáka. Nicméně některé z nich ještě najdeme v jiných institucích a je to Moravské zemské muzeum oddělení dějin hudby. A konkrétně jsou to sbory, které prováděl Leoš Janáček s Besedou brněnskou. Takže z Kytice národních písní slovanských, to je rukopis, který se nacházel v tomto oddělení, bohužel pak se ztratil, pak se zase objevil. Je taková složitá historie. Potom 5 sborů pro mužské hlasy, pouze opis a rukopis moravských výspěvů, tady té úpravy. V Národní knihovně najdeme opis 4 sborů pro smíšené hlasy a rukopis V přírodě a potom spolek Žerotín Olomouc vlastní rukopis Kytice z českých národních písní. Tady vidíme 4 sbory pro smíšené hlasy ze sbírky Muzea Antonína Dvořáka, Dvořákův originální rukopis. Tady je vlastně ještě další ukázka, kde si Dvořák poznamená, vyšlo u starého jako opus 29, což je vlastně chybné označení opusového čísla. Potom tady mám další ukázku z naší sbírky Sborové písně pro mužské hlasy z roku 1877, je tady titulní strana, potom číslo 1 převozník a uprostřed máme teda úplně závěrečnou stránku, kam si Dvořák poznamenal datum 16. ledna 1877 a svůj podpis připojil. Jsou to v podstatě čistopisy, které určitě nebylo těžké přečíst a obsat. A na ukázku tady přikládám ještě jednu skicu, která je zase dokladem toho, jakým způsobem Dvořák komponoval. Z Kytice národních písní slovanských. Vidíme tady vlastně takový náčrtek dvojhlasem, jednohlasem, někdy dvojhlasem melodie s textem. A tóninu F-dur, ala polka, slovenská a potom vlastně tady pod tím je druhá divná voda a tam už prostě opravdu jsou jenom momentální nějaké nápady bez dvojhlasů, bez harmonického doprovodu. Který samozřejmě tam není, ale někdy se tam v těch skicách objevuje. Tak to je ode mě všechno a já děkuji za pozornost. Jo, ještě to. No, tak nic, dobrý, tak. No. Ještě bych teda ráda pustila ukázku.
sporu v přírodě. Žitné pole.